já vás zdravím. Dneska bych vám rád představil nového člena týmu Pádlujte.cz, Ivu. Ahoj. Ahoj, Ivo. Iva se dlouhodobě věnuje paddleboardingu na nejvyšší úrovni. Je loňskou vítězkou českého poháru, mistryně republiky Long Distance. Iva také pravidelně reprezentuje Českou republiku na mezinárodních závodech a účastní se vždy mistrovství světa v paddleboardingu. Ivo, prosím tě, mohla bys si nám a našim divákům říct, jak ses dostala k paddleboardingu a co tě na něm baví? Jo, určitě. Takže já jsem moc ráda, že budu teď spolupracovat s Pádlujte.cz. A s paddleboardingem jsem začala v roce 2017. Jako každý začátečník jsem začínala s defekovacím plovákem, allroundovým, 9-6 dlouhým a postupně se propracovala na plováky užší, racingové, až potom na speciály karbonové. Já se specializuji na dlouhé závody, na závody long distance, ale věnuji se také například subsurfingu a ráda se zacvičím jogu na paddleboardu a nebo si vyjedvem tak na projížďku. Už se moc těším na to, že pro Pádlujte.cz budu natáčet instruktážní videa, můžete se také se mnou setkat v nejrůznějších recenzích, budu pro vás testovat plováky a nejrůznější značky. Jsem moc ráda, že v letošní sezóně začínám jezdit pod značkou SIC Maui a budu se na vás těšit na závodech českého poháru. My Ivě přejeme hodně úspěchu v nadcházející sezóně. Děkuju. A už se moc těšíme na videa a videorecenze. Takže pádlujte s námi. Pádlujte s námi.